Zdravím ženy pařany, kteří se dívají na mé kanál, zdraví vás Femláry. Vítejte u další epizody z našich map od odběratelů. Tak, máme tady nějakou mapu. Musím zjistit akorát, kdo to dělal. Tady jim to tady není napsaný. Tady to začíná být na mě nějak složitý. Je tady, kdo to udělal aspoň? Ne, nevypadá to tak. Tak potom asi někdy jindy. Hele, tam jsou vesničani. Je to Robrik, to vypadá zajímavě. Pravidla. Nic neničit. Obtíž, nic neničit. Výjimka, spawnery a diaor. Okay. Obtížnost, easy, normal, hard. Povolil mi easy. Neodsuzovat mé schopnosti, zvolil tady ten, já to s ním neumím, aha, dobře. Řídit se mapou, neodcházet. 5 game mod 2. Tak je to. Máme tady první klíč teda. A jo, zmáčete páčku, to vám umožní, že po smrti nestratíte žádné předměty. Creeperové nedělají díry, ok, game rule, aha, dobře. Tak, co tady máme? Klíč 2, sem. Jo, tam a tam, jasně. Krumpáče na mapě jsou 2. Kameny získáte na začátku a diamantový se zaslouží k ničení spawneru a těžení dia or. Jo, checkpoint. Výborně, a stavby. Mapu jsem stavil celou já, autor Lopasík. Lopasík to kraf, už to vím, haha, Lopasík. Výjimka je drak a částečně i loď v pekle. To je trošku skopírovaný, to nevadí vůbec, si myslím. A já myslím, že se do toho můžem pustit, takže... Oh je. Chapter. A to je normální příběh. Před měsícem na dveře mého šlechtického domu zaklepal mnich. Celkem mi narušil můj klidný den. Mnich pravil, že panství mého otce postihla pohroma a že můj otec zemřel. Nikdy jsem k němu necítil tu lásku mezi otcem a synem. Většinou jen zarmouceně seděl na trůně, byl něčím posedlý, měl nějakou nemoc. Každopádně, pokud ten můj otec zemřel, jeho panství má patřit mně. Najmul jsem si tábor stavitele, ošetřovníka, asi kuchaře a no, prostě havěď. Vydal jsem se na 22 dní cestu k panství mého zesnulého otce. 6 dní jsem stavil tábor a připravovali se na vpadnutí do sídla. Ok. Já se tady prohlídnu, to mě musím říct hodně zajímá. Já jsem takový strašný v tom skákání, ten si přiznám. Já vždycky jako tady se snažím míhat, tam je zombík nahoře. No, dobře. Tady asi tady nemá být nic zajímavého. Dobrý den. Kdykoliv budeš tím, můžeš použít moji laboratoř. Ha? Zapomněl jsem snad něco? Ho, to je dobrý. Ty vadoustý. Jenomže já laboratoře neumím, nebo já se tom neumím jako. Já se v tom nevyznám. Já se v tom fakt nevyznám. Já se v tom nevyznám. Vypočít očarování předmětů, aha. Jenomže tohle je všechno zavřený. Jej, pardon, vracím. Já zatím nic nemám. Takže nemůžu nic použít. Už je tripwirey teda. To jsou stany tohle. Aha, hustý. To je pěkný. Body za 4 diamanty, jo, mi dá, že nevím, realizuji úplně blbej, ne. Je strašný hovado. Ten zombie tady se mi nelíbí. A říkám to na rovinu, fakt se mi tam nelíbí. Takže já tady musím ještě něco najít někde, protože to není jinak možný. Co jí zapavoučený? Zombík, já vím. Musím říct, že ten zombík mě tam velmi, ale velmi znepokojuje. Ne, já musím nejdřív udělat, jasně, jsem ale blbec, že jo, nejdřív musím udělat destilát, ne. Ale musím vzít tyhle, já moc neumím s tím, jo, teda. Ale trošku si něco pamatuju. Myslím, že takhle nějak to má být.
Jo, už to ale něco dělá, takže já to tady nechám, jdu se porozhlídnout. Tady pak ale jako nic jiného, ale tamhle nahoře něco je. Tam ale nevyskáču, ty bloky, je to hezky udělaný, že tam nemůžu. Protože já bych tam určitě vyskákal, kdybych mohl. Fuck, adventure mod, ty, to je taky... Taky šikovný, no, jako uznávám. Tak. Teď tady dáme takhle, že jo, tady bude regen, tady bude fire protection a tady něco. Já si nejsem jistý, co dělá. Nejistý, já to nevím, jo, já to prostě nevím. Takže když tak mě omluvte, ale teď tady budu dělat teda tyhle ty věci. Měme si poušny teda nějaký. Proč ne, to je health. Teď tam dáme tohle. Můžu se udělat 33. Tyhle ty, jako věci, ale já nechci, když už tam jsou takhle ty tři věci, jak to je si udělaný schválně. A to, abych to tak udělal. Takže já si to takhle připravím. Uvidíme, na co je Tablis. Já vůbec nevím. Harming, ne, to bych musel mít Spider Eye. Strength? Aha, takže tohle bude teda v tom případě Fire Protection. Tak to je dobrý vědět, aspoň jsem se něco naučil, nebo přiučil, respektive na 3 minuty. Tohle instant život, to není špatný, ale nevím kolik teda, to bych kecal. 4, 3, 2, nevím, ale určitě to něco bude. Tak, dělej, už se dovař. Bez fire resistance. Tak, budu ho mlátit, když tak nedrvártem, toho zombika. On čumí nastavit, ale. Totiž takhle udělaný, on po mně nejde. Ahoj, staviteli. Páčku jsem našel. Našel jsem páčku. To mě jsou nějaký truhličky. Který asi budu moc. Úkol. Odměna. Aha. Úkol. Tyjo, to se mi líbí, tohle. Úkol. Naproti molu je loď, přes kterou vedeš vřít do díry v hradbě. Prozkoumej tu díru, až budeš hotov vrátit se pro odměnu. Vše potřebné najdeš v truhle v lodičce u díry. Tyjo, tak tady někdo měl super nápad. Tohle je fakt hezký. Hele, vůl. To není vůl jako blbec, ale vůl jako vlna. Ale já nemám žádný ty, takže na to pedím. Dobře, tak takhle. Jsou tam pavouci teda. Ale poison pavouci. Jako, já pavouky nemám rád. To vím, jako, ale... Já myslím, že to easy je až, jako, když nemám nic, vůbec, teda. Já nemám ani jídlo vůbec, jako, jo, třeba. Tak je docela, jako, na prd. A mám string. Ničitel spawnerů. To jo, jestli to bude těžký, tyjo, tak s tím já to neumím, neobvyklý meč. Tak jo. Dobře. Prozkoumal jsem díru. Jsem prozkoumal. Takže asi... Asi dobrý. Prasátko, ahoj. Promiň, to musím jako, promiň jako, ale... Odměna. XP, no, dobře, no. Ale je to dobrý, jako v tomhle to musím říct, že jako já jsem nejsem úplně proti. Těmhle věcem. Jako v žádném případě. Stojí jsme 4. level, oh je. Yeah. Neprasátko další, já si ho asi killnu.
Jděte pryč úplně se zombíkama, ty nechci ani vidět. Byl někdo vědec, kde seš tady? Co se tam dostal? Jděte prdím, co máš? Written book? Ještě dám written book. Mě našeme dál. Tak jo. Proč ne? Okolo. Tady je páka. Tak nevím, jestli jsem to udělal dobře nebo špatně. Tady je redstoneová torčka. To nejde. Ale tam jsem něco jakoby odevřu, zavřel. Vidíte to? Tak to asi nechám takhle. Ale... jako přeskákat, nebo... to nevím, ale já vím, že budu mít hlad, jako. To určitě. Ale čestka. Oooo! Výborně. Já jsem jenom já hloupý. Creeper. Vážně. Dobrý, zombíka necháme zombíkem. A to si takhle vyměníme. Super, už jsem si myslel, že nás nechá na pospas. Štěstí ne. Já fakt jako nevím, jestli to mám skočit. Ale asi jo. A tady je truhla. Netherrack a rada. U stavitele je páčka, která otevírá schod. U sloupu číslo 2 přes schod se dále dostanete okruhem až za... cože? U stavitele, jasně, tu páčku jsem zmáč. Otevírá schod u sloupu číslo 2. Jsem tu. Měli ono? Spíš. Tak. To my jsme měli, tam je nahoře něco je. Bat. A, bat. Všude jsou tyhle. Tak, no, hezký. To mi nelíbí, tam se nejdu stejně, ale... tady něco je, checkpoint. Děkuji. Tak, mám tam checkpoint. To jako je dobře. To jakože určitě. Teď bych se chtěl zabít. Bude to celý, budu muset úplně obcházet. Nevím, proč se dostal ten netherrack. Dost o tom přemýšlím. A nic mě nenapadá. No tak. Nevymýšlej hovadiny. Tady dostává někdo přes držku. Kostia. Co to je? Puste mě. To bylo divný. No, pěkný teda, no. Mám fakt radost. Takže já budu muset fakt úplně celý to obejít. Ne. Zatím hezký teda. Až na to, že jsem ve meno. Chtěl bych tam asi umřít někde. Protože tamhle si jako sorry, ale to je na mě moc těžký. Hlavně ty pokusy mě po chvíli začnou škulíst. Krkem, ale to vy moc dobře víte. Protože je to strašně daleko. Sice tam je checkpoint všecko, ale... no prostě já nemám rád tohle. Uf.
bezva. No a na co já mám ten nedrek? Tady je taky checkpoint, ale nějaký. Tady je checkpoint. A ještě tamhle je checkpoint. No nemám jít asi tam tudy, ale... Asi jo. Tohle mám jako skočit, nebo? Jo, aha. Tohle mám vážně jako skočit. Připadám jak asasin, teď úplně... Ale ne. Hodně hustý. To jsem to čumem teda, musím říct. Co máme tady? Nic. Kam teď? To jsem přes ty pavučiny? Vypadá to tak. Vypadá to tak, že musím přes ty pavučiny. Ale vypadá to, že ne? Takže tudy ne. Dobře. Dostal jsem se k oknu. To portu. Kam jsem tam měl jít, jako? Říkej mi, že to tam je jen tak. Ale já nevím, jak se mám dostat jakoby dál, jo. To je právě ten problém. Nesmím nic ničit, mimo diabloku a spawnerů. Jako tohle je v pohodě celkem. Hele, jak jde potom vědci, zdrej! No, tohle je prostě... Já přemýšlím tyho fakt kudy kam, jako. Tam je to hrozně moc, koukám. Koukám kudy jako, tohle je sice hezký, ta psedy dostanu nějak, ale potom... Pak doopravdy nevím kam. Odtamtud pak nějak skočit, tamhle je tlačítko, aha. Takže já jsem byl dobře. Předtím, jak jsem to skočil všecko, ale... Ty vado, no tak, tohle se mi nechce celý furt obíhá, to je pruda. Když to je checkpoint, tak a ten checkpoint za něco aspoň stojí. Cože? Zkusím něco chytit. Mám prut, jo. No počkat, prut, ten může udělat hodně velkou službu, že jo. Prut je dobrý, jako. To prč, delky na fialky teda, ale už. No, tady je často s nedrekem, že jo, který teda vůbec nevím na co je, když ho nesmím stejně ničit. Ty vado, normálně mi se dá game mode a vylitit tam, tam aspoň. Protože musím říct, že to fakt prudá. Hlavně je to brutálně daleko. Hlavně jak se znám, tak to, nebude na chvíli, že jo, ale... Ty vole. Ne. Já nemůžu. Nemůžu gamerovat vlastně. Ty vado, ale to se mi nechce celý skákat teda jako. Furt hlavně. No, asi použiju netherrack potom. To je jako co jinýho. A tohle můžu jako zničit? Co tam dělá? Víte ho? Kostlivec? Zvláštní. Neníž bloky. To nejde ani moc dobře, že jo? Oxovému blok.
Ach jo, do prčic. Jako, hezký to je, nemůžu říct teda jako v žádném případě, že není. Ale prostě ta chyba se tak brutálně vymstí, že to není dobře, jako. Přemýšlím, kde co ukradnu, abych si tady udělal schody. Protože to opravdu tohle ne. To jako fakt ne. To je na moje nervy prostě moc. Říkám to na rovinu. Tak, super, výměna. Aspoň z té vody si udělám schody. Tadyhle tudy. Málo jsem si toho postavil. Ještě jako bonus. No. Pod vodou se blbě kope, tam půjdu radši sem. Doopravdy musím říct, tohle je... pro mě prostě neudělatelný. Nebo ne neudělatelný, ale prostě musíte to brát tak, že budou ty lidi padat, jo. Fakt, to musíte udělat normálně, že tohle je hrozný. Musím to upřímně teď. Není to o tom, že by byl lama, ale prostě je to fakt otravný, jak se musí daleko chodit. Tak, ano, aspoň něco. Tak, kašlu na to. Jsi udělal hezký přístup sem, abych to mohl aspoň vyskočit. Tak, super. Dobrý. Super. Musím mít v ruce nic, že jo, myslím. Hovn prd. Super. Já jsem tady mohl zemřít. Kdybych zemřel, tak udělám líp, protože bych si tady kliknul ze spoda. Ale chtěl jsem to udělat tak, jak se má. Co tady máme? Nějaká truhla, nebo něco. Ne, mojinký tam je. To nechci, to se mi nelíbí. Tak, dobrý. Zde Enchantable pomocí se díky XP lavičkám může vylepšit zbraně. První Enchantable se nachází v safe zóně. Jeden byl k nalezení v táboře. To je pravda. O, ledrovky. Tohle mám proč, jako. Tak. Co máme tady? O, věcičky. Chapter 2. Ten si rád přečtu, se přiznám. Slavička, jak jsem. A tady mám jaký a torčky. Moc ne, ale nějaký máme. Tak. Dungeon 1. Jo, to já bych prostě fakt nemohl to přeskočit, jo. Ono to se fakt nepůjde, ty jo. Se ne. No, nejde. To je studio. Tak, počkej. Teď se podíváme tady, co a jak je. Tam je nějaká páčka. Ojo! Co? Tvoro. Hej! Jde o čudu. Ještě ne. Tady po mě bude střílet, že jo, veme, no. Ne, až teď. To není nic, a proč tady? To je jako krev. Už to chápu. No, máme tady ten chapter 2. Co tenhle tady dělá jako? A kam jde hlavně, mě překvapuje. No, to už je. Víšte si kam chcete. Všechno se událo jedné noci. Oblast červená, ale já jsem zrovna obsluhoval zákazníky ve sklepě a najednou slyším křik. Celý hrad se začal bortit a já utekl co nejvíce jsem mohl. Musím to mluvit, ono to jde takhle vlastně. Armor a smite, jo. Proč by ne? Tak,
rytířů zlomený meč. Je v pohodě. Jediný, kdo na mě útočí, jsou kostlivci. Takže ty se pokusím rychle zmlátit. Zombíci jsou v pohodě. Ty po mně nejdou. Už jo, pardon, spletl jsem se. Dost. Aha. Problém, že jich je tady víc. O, ne, ne, nebo mě kousne. Kous, ale to nevadí. To v pohodě ještě furt. O, ne. Of, to je velký. Ty, on je nahoře, jo. To je velký ten. Velký šmejd hlavně. Ale jako musím říct, to je fakt hezky udělaný. Aj, ten pršeplý, co mi tam nelíbí ani trošku. Set time, jo. Hm. Zombíci jsou celkem v pohodě. Akorát kostlivci jsou blbci. No hezký, takže já jsem si napápnout. Jinak to bude bolet. Tady tohle. Jsem takhle skovám, ale zničím. Dobrá, co tady? Nemám ničit bloky. To víme. Tam dolů se mi moc padat jako nechcem. Všechno, já bych se vrátil, že jo, jakoby, to je nic tak jakoby hrozně špatného, ale... Ale to je fakt jako... Tak se tam vrátíme na mé takhle, nebo někam skákat, že jo. Byla blbost. Tady je ta hlava akorát z týho a tady mi na nic. Tady jsou páčky všechno, ty jo. A něco by mi nějak extra pomohlo. No dobrá, tak vzhledem k tomu, že už jsme tady, tak si vezmeme tohle. Kdo má leather tunika vůbec? Má vůbec nějaký armor? Asi ne. Kroužkový brnění si vojenčantíme. Hm. To jsem mohl, no. 6. Efficiency and ranking. Projectile protection, tak to je super. To je bezvadný, to já mám rád tohle. Tak dobře. Tohle bychom teda měli. A jdeme se podívat sem. My tam chodili po hradbách šmejdi. Já nevím, jestli tady je potřeba prostě jako fakt... Aha, dobře, jo, to jste šikovní, ale... Kol, to je fakt hezký, jako, nemůžu říct, že je to špatně nebo něco, ale... Jak to mám do prčice jako stihnout? No víc, když tam jsou hovada. Jako, jo, to mi vysvětlete? Chcete říct, že se nedostanu dál? Jako, sorry, ale... Mám speed aspoň? Nemám ani speed, jo. Víte, to prostě nestihnu. Já je házím dokonce i tam na ty pressure platey. Nemůžu se dostat pryč. Hmm. Tam musím něco nechat, ale myslím, že tam nechce nechávat. Co to seberu? Počkat, tak lens. Lepší, já nechápu proč. Dobře, a to byla moje chyba, se přiznám. Trošku teda, no trošku víc, jo, byla to úplně moje chyba.
Protože jsem si neuvědomil, že to můžu takhle zbít, že tam můžu hodit, že je to dřevěný pressure plate. Ale ne, ale ne. Super. Ah, bottle of enchanting. Proč tady toho je tolik, když stejně to mám jenom pár levelů. Ale ne. Vážně. Tyhle pavouci ne. Hej. Ouč. Jsem něco sebral a nebylo to úplně mým úmyslem. Hej, nech mě. Umři. Tady jsou malý pavouci. Dost. Táhni. Táhni. Dobrý. Tady to jsem zničil, ale omylem, takže to tady vrátím. Jdu pryč. Ten tu se nedá dostat pryč. A tam byl. A spawner. Tam jich je, teda musím říct. Je, spáne. Monsters nearby, to si děláte prču. Nic, tak já mám takhle aspoň za to. Zarozsvítím. Kdyby se dalo spát. Teda, ono se stejně nejspíš nepůjde, ale to je jedno. To škoda. Tak já to zkusím takhle. Ne. Stále monsters nearby. OK, takže vezmu věci, které mám. A trošku to enchantíme. Ale to šestkou, tam je nějaká šance, aspoň že budou dva ty enchanty. Sedm, doprčit. A, sedm. Protection a fire protection. No a dobře, lepší než nic, že jo. Mám tady ještě meč. No, taky zkusím enchantit, protože za chvíli mi dojde tam ten sharpness. No hezký teda, jako musím říct. Tak. Dobrý, dobrý, zatím moc nepotřebuju, že by zde na něco dál, ale to je cina. Meč, ho! Oh. Tak to je úplně super. Protože máme železnej, hoho! Tak, mám jenom jeden level, sakra. Trošku naplím za jeden level na to. Máme to aspoň za ten jeden. Sharpness. 6 damage. Oh. Dolů se mi určitě nebude chtít padat, to říkám na rovinu, tady ty se střílej. Že mám velkou šanci to stihnout, vyskočit a jenom prostě to zmlátit. Děkuji. Další a další. Klíč. Použij k otevření hlavní brány. Naštěstí jsou hloupí teda zombíce, nebo hloupí nejsou, ale nevědí, že můžou líst po žebříku, nebo to možná neumějí taky. Tak zombíku. Kost tam byl, tyhle, připravený? Ty prde. Použijí k otevření hlavní brány.
To je moc hezký. 7. level, já jsem s dovolen jadil jedničkou, že jo? Blbou. No. Opravdu přemýšlím, kde bude ten, ta hlavní brána, jo? Tady? To bude asi tam na tom začátku, jak jsme byli. Jenomže tohle nemůžu přeskočit, že jo? Bo jako kudy se tam mám dostat? Ale ne, neříkej, že já budu muset spodem, jakých tam je hodně moc. Ale pozor, hele, pozor, ne, on tady je teleport. Tak to jo. Ještě jedna věc. Monsters nearby, sakryš. Já to snad půjdu tyjo pro jistotu vymlátit, tyjo. Je truhla dole, ale. Nevím, jestli jste si ji všimli, ale je tam. Oh je. Kosti. To bylo v truhle, jo. No. Dobře, no. Kill. Can only sleep at night. Nechce se mi tady takovou dobu čekat. Jsi tam chtěl dát spawn point, no nic, no tak asi pred teda, no jsme si aspoň zabojovali, trošku jsem si zničil meč. Je super, a teleport. Je to sem, jo tady. Enchant, krása. Je tady jako? Tohle má být ta hlavní brána. Tamhle. Tohle má být ta hlavní brána. Tam já nemůžu přece skočit. Můžu je tady zmlátit. Tyhle malí, to jsou strašní potvory, já je nemám rád. Ještě mi napadla jedna věc. To vypadá to, že ten luk docela používám. Asi i budu. Se ončantíme aspoň nějak. Už nemám. Tak tam prostě hopnu. Dobrý. Aha. Tak počkat jako. Už. Jo, tady to je hodně hustý. Ojojoj. No, boty jsem se měl nechat. Já vlastně nemám. Aha, jsem boty ne... Jsem neměl boty. Mám tady boty. Jsem si říkal. Ouč. A je tady. Jdi do čudu.
Potvora jedna, ošklivá. Nic nepij, umři. Hodná. To jsou pistiny. Teda jako můžu dostat úplně v pohodě, ne? Ne, nemůžu. Hm. Škoda. Tudy ne, jo. No, prasátko. Tady něco je napsaného. Speciální prasečí dungeon pro případ, že dojede jídlo. Tam prase. To je mi na nic. Tak, co máme tady? Nic, aha. Dobrá. Že tady ne. Koukám ty, co bych kde mohl a jak. Mhm. Dobře. Tak, teď jsem chtěl jednu věc. To je tohle. To si vojenčantíme. Stačí úplně cokoliv. Projektil je asi nejlepší, co nás může potkat. Tak, super. No, zatím je to teda těžký jako kráva. Neboli hodně. Glowstone sebou a stick. Tam padají hlavy, jo. Dobře, dobře, dobře. Klíč k otevření hlavní brány, jo. Ty stále nevidím nic, že bych to mohl někde otevřít. Něco, ale půjdu se podívat teda asi dolů do toho prasečího dungeonu. Není to kvůli jídlu momentálně, ale... Spíš se podívám, jestli tam náhodou něco právě není. Tam je právě spawner na prasata, že jo, asi. Ne, ale to je tohle. Ale jako... Přiznám se, že jsem fakt mimo, jako. Jestli to nebylo to, že tenhle ten klíč. Není k týdle bráně. Že v tom případě by to mohlo být ono. Ale jako já nevím kam s ním, jo. Tady... Fakticky nevím. Tohle vypadá jako ta hlavní brána, že jo, asi. No. Teď jsem fakticky mimo teda, ale... Musím říct fakt hodně, tamhle tudy ne. Se někde zraňujou blbouní, ale já fakt nevím, jako. Klíč k hlavní bráně. Tady. Ne, tady, ne. Fakt nevím, jsem asi úplně blbej. Máme tady ještě spawner jeden. Ale ne. Aj, jsem nechtěl. Sorry. No z té strany se spawnovalo, ale... No. No tak to mi ho teda vyndy, já fakt nevím, kam mám dát tu páčku. Fakt to nevím. Jsem blbost, protože teď si ji nevezmu. Já prostě nevím. Já fakt nevím. Vy to víte? Já bohužel. Já jsem si musím udělat cestu asi. Protože já fakt nevím. Opravdu nevím. Tady nikdy není žádný redstone, nic jako. Se možná udělat jako tohle? Taky ne. Jsem. Blbost to jako jo. Jsem. Hovadina. To je prostě... Kdyby tady bylo jasně daný, třeba dej to sem jo, nebo něco, ale... Pardon. Fakt nevím.
fakticky netuším. Bohužel, bohužel, doopravdy nemám nejmenší tušení, kam s tím. Tady to svítí. To je moc dobře, sklepení, jo. Tak, co to máme tady? Kosti zjevení, jo. Tripwire, jo, na co mi bude tripwire? No, to má nějaký pasti nebo něco. Tak, jdeme na to. Zjevení. Vycházíš na trůn, který kdysi patřil tvému otci. V tu ránu se před tebou zjeví jeho duch. Měl formu Lorda Drákuly. Ty, otče? Jo, aha. Drákula, viděl jsem, že přijdeš, synu. Jak jsi všiml, díky mé lehkovážnosti jsem nakazil mé panství morem. Kvůli smlouvě s ďáblem se po mé smrti stalo toto místo základnou pro démony. Žádám tě o to, aby si mé panství zbavil této nemoci. Jak to mám udělat? Zabij monstrum zvané Xoch. Je takové neuvěřitelné obrovský zombie, který je nakažený touto nemocí stovky let a tak mutoval do obrovských rozměrů. Několikrát větších, než mají Gianti. Ježiši Maria, oni mi tam dají toho zombie Gianta, ne, toho nezabiju ty. Tím, že ho zabiješ, zbavíš mi království nemoci. Ale démoni se sem budou stále vracet, musí zabít ďábla, vůdce všech démonů, který se skrývá v paralelním na světě plný smutku a bolesti. Jak se tam mám dostat? Brána byla otevřena ve věznici v pozemí, mimo pen s tím musíš najít, ale hádám, že sklepení je uzavřené, když by si měl najít po zneškodnění Xocha. Hodně stěstí, synu. Dobře, no. No tady spousty věcí, které už země nepoužiju nikdy. Ale dobrá. Yes, pam boy. Dungeon 2, prosím, drž se po dobu v dungeonu. Prosím, drž se po dobu v dungeonu, když je noc. He? Tam je voda nad tím. Ale je, nech jim... Au. Hajzl. Já nechápu, jak mám... Asi nic. Crafting. Tyjo. Tamhle je truhla. To je moc hezký. Ale nevím, jak se k ní dostanu. To nemůže vřít odsud asi. Není odkud jí ani odevřít. Tady fakt není odkud. Ale tady lens. Já nevím, jestli něco můžu ničit. A ono to vlastně ani nejde, já zapomněl. Ale tohle můžu. Ale... Pff. Fakt nevím, dobře, jdeme sem. Zde klíč. Já mám ale klíč, ale ten jsem měl použít, že jo? Ale tady něco je torčky. To je dobrý. Mám jich tady jako celkem. Ole. Creeper spawner. Zký teda. Ti oni vidí někoho jinýho. To je moje velká výhoda. Creeper, prosím, jo, stih. Diamantový meč. Ten je hodně super. A uděláme to takhle asi. No ty brďoš, já se tady docela bojím popravdě, když vidím ty zubíky. No co tady? Mně se je prostě jenom nějaká voda. Co tady? Deník hlídky. To je dobrý jako. Tak co tady máme?
13. slavíka, 4. letopočet. Hele, to mi připomíná Skyrim. O přestávce jsem večer procházel po svícím panství, spatřil jsem obleky červeného prachu, nikdy jsem nic takového předtím neviděl. 21. slavíka, 4. letopočtu. Král posílá všechny bez zubů pryč z panství, jeho proslov zněl nějak, vem co sebou všechny, kromě vězňů. Nechápu, co se děje, ale bude dobré, když poslechnu. To určitě. Cože? Co to? He? Co to má kruci písek znamenat? Tady to jsem prošel, že jo? Nemusím jít ještě dál, nebo jinudy. Je to jinudy? Jinudy? On nejde. Ale zombie, dobrý, ten se pokud chce. Tady nic není. Tady je to netherrack. Tady je... Jo, se přiznám, že jsem dost ztracený. No já zkusím tady zabít toho zombíka. Zkusím zabít samozřejmě všechny. Protože by tam mohl být v les vodou. Někam. Stokama, že jo, respektive. A ten tady není. Tady taky nic, že jo, to jsme zkoušeli. Tady nic není, tady nic není. No tak to jako mě teda vyjde, jako jo, to sjím. Tady nic není, tady jenom páčka, že jo, která mi tohle odevře. Tu creepři. Teda pěkný jako. No. Jako tady se přiznám, že nevím o co jde, nebo co se má tady dít vůbec. Fakt jako nevím. Ještě že čtu, co ty věci, plebec, tyjo, fakt. Jsem zblblej, protože mám jinde. Jdeš po mně, nebo ne? Jo, jdeš. Šmejdi. Dovně se spawnujou i tady, že jo, vlastně, hm. Tak já se najím. Mám celkem důležitý. Ouč, to se neměl dělat. No, nemusel jsem to dělat. Respektive. Umři. Zombík. Umři. Teď se to musí trošku vymlátit. Jsou prostě šmejdi. No co to tady máme? 3 torčky, hm. To mi výrazně pomůže. O jo, no, tady dáme čurč. Malej. Umři. No prčic, chcípni, chcípni, ne, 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 ne. Oh, fuck, to je masakr, dobrý. Co to tady je, dispenser, nic, naštěstí. Ach jo. Pust.
Vypadá to, že to vždy nebylo tak opuštěné, to nejspíš jo. Ty vemeno, táhni. On ne. No tady jak je skovaný šmejt. No malý byl džátko. Jde do čudu, nemám vás rád. Tento trh mi nevynáší, tak se dnes stěhuju. Vezmu všecko, co tu je samozřejmě, vyloupejde mi, ne? Zavřeno zase, instant health, tohle chci, místo kytičky třeba. Tak pak tady máme tohle, spider eye. Tak třeba fermentovaný, to ne, nemám. Au. Nahoře je spawner, už ho vidím. Musím se na ní nějak dostat, nebo prostě jenom vyzdrát. Nejhorší na tom je, že tenhle hovado mě strašně je schopný zabít. Nejhorší na tom je, že je úplně v pohodě. Tam já nebudu. Tohle musím rychle zničit. Aby se mi tady něco spawnovalo. A jít sem. Kud možno, jak se říká ASAP, nebo nejrychleji, co to jde. No, goldová helma. Dva armor, to jsem přesně chtěl vždycky. To je na nic. To už je lepší ta železná, co mám. A o dost lepší. Spavnul se, ale ne u mě, štěstí. Takhle, hezky to stačí. Jo. Vidíte ho, hovada? Neschopný mě úplně v pohodě vykráglovat. Jdi do čudu. Tahni, zmetku. Tahni, doufám, že jdu dobře. Já myslím ale, že jo. Bych neměl být zase tak mimo. A furniska. Čo zombíku. Brnění. Má 5 armor, tohle má 6 armor. Lepší, jak každopádně vyhodím boty. A vezmu si je. Už dlouho nebyl enchant. Vždy, když bude začínat den, tak ho použít a tlačítko na noc. Proč checkpoint to beru. Boss druhého dungeonu. Jo, takhle! Toasty. Boss, takže odpálíš TNT na jeho hlavě. Myslím si, že se stále dbej na to, aby byla noc. Dobře, tak já jsem zapnul noc. A jak mám stále dbát na to, aby byla noc? Jako tomu, tomu moc nerozumím teda. Tam je to smrtící, jako tyjo. Ale... jakmile tam hopnu, tak bude sranda, jako to říkám na rovinu. Koprčic. Jich je moc. Pomoc. Pomoc. Tady schody, jo. Teda, žebřík, super. Fuj. Hrdinu v pancíř a zvrj. Každopádně pro mě dost atraktivní tenhle armor. Mám 3 šípy už jenom. Ouch. Zajímalo, jak tam mám vylíst. Oh fuck.
Cože? Sem vylezete, jo. Cože to dolů, ale teda jako já znají nechci. No, to se přesně bojím. Ajaj, ajaj, tak půjdeme regen. Tady je to teda, musím říct, fakt teda mega hnusný. Táhni. Kšc, kšc. Nechtěla bych se všichni úplně doprčit. Proto je schazuju dolů. Pro mě to bude jednodušší to třeba zničit nebo něco. Ne, nebude. Oni chodí úplně vode všať. Jo, super, aspoň jedna. Co tam dole jich je teda? Ahni. Trhni se, táhni. Trhni se, táhni. A ten Enderman tady taky dělá pěkný bordel, musím říct. Dobrý den, pojďte sem, já vás zase zahodím dolů. Hodnej. Další. Tak, je to správně. Tak se mi líbíte. Dobrý, to jsme zmlátili a teď si vezmeme už ten diál. Už by měl být v pohodě. Uf, teda. Říkám na rovinu, tohle bylo mega hustý. Tak, já se podívám, jak jsme tady na tom, teda. Tak, to bychom měli, všechno je otevřený, nebo respektive rozsvícený, teda možná až tady na ten. Vyspěstuju blízk zhrublafu zhrublafu. To je hezký. To je mi jedno, úplně. Přiznám se, že by mě víc zajímalo. Možná je tady ten Enderman jako schválně. A on se teď ke mně tak nevrátí zas. Já... se přiznám, že nevím moc jakoby... kam mám jít. Takhle, zemřel, to je hezký, ale... co tady jako? Mám jít jakoby do něj, nebo... jako já musím odpálit TNTčko na hlavě. To jsem pochopil, to jsem pobral, jo. Ale nemám ničit bloky, ale tady budu muset asi. Zjevně. Myslím si, jakoby, že v něm by byly ještě, že jo? Jako tady třeba. Jo, ale jako... no, jistě. Ano, ale že by si řekl, že můžu ničit tohle, to ne, že jo? Takže je to tak. Takže já musím dovnitř. Ojej.
Ty jo, ale vypadá to teda, musím říct, fakt pěkně, jako někdo měl moc hezký nápad. To nemůžu říct, že ne, jako to bych byl blbec a kecal bych hlavně. Tohle fakt hustý teda. O, dbej na to, aby byla noc, jako tohle nemůžu ovlivnit, jo, jako. Jako ovlivním, že tady bude noc. Bohužel nevím jak. Tak, tady mám nějak odpálit tuhleto blbost na hlavě, že jo. Aha. Hele, diamant. Ale jako čím to mám vybrat, to nevím. Ale mám to, můžu to ničit, že jo. Bohužel, jako. Jako, nevím, jestli to mám ničit. To červený. Já to fakt nevím. Mám to TNTčko evidentně. Tak to je fakt, teda jsem teď trošku mimo. Že já nevím, jestli to mám fakt zničit tady jako, nebo to tam nechat. A mal být na hlavě. Jo, takže to nic taky není, ale... V hlavě má TNTčko. A kde máš tu hlavu? Tak hlavu máš tady, ne? Dispenzeru nic není. Tady jsem nechtěl rozbít, ale povedlo se mi to. Ne, já fakt nevím, tyjo. Tady fakt nevím. Zaraz dělám zas. Aby se neřeklo nějak. Prostě já zaplácám. No... No fakt nevím. Jako dobrý, TNTčko tam jsem pobral, ale musel jsem taky zničit, že jo, něco. Přijde právě jako hovadina. To tady taky TNTčko. I v ruce, jo, ale proč v ruce zrovna? Tady taky TNTčko. To je jasný, to je na to, aby jakoby picky vybou, že jo, já tomu rozumím, ale... Na hlavě, v hlavě. Tam nahoru nic. Jako... Fakt nevím. Teďka možná... Jako sem bych nevyskočil, kdybych to nezničil. A... Tam já nemůžu. Zkusím teda zničit. No jistě, ale... Musíš tam napsat, že nedrek můžu ničit. Něco jako voda, nebo... Tamhle je voda, takže to pak asi tam hopnu. Co tam je? Pokračuj, něco tam bylo. Of! Jasně, jo, jasně. Tak to jo, ale musel, nevěděl jsem, že mám ničit netherrack. Dobře, v pohodě. Počkej, do číčka. Oho. Děkuji. Klíč. Jsem si říkal, co to tam je. Tak super. Musím říct, že docela mega zní teda zatím. Hrozně moc se mi to líbí. Říkejte si, co chcete, mi se to fakt líbí. I když ten začátek, ty skoky, to jako mě vadilo osobně, jako to je ale můj problém, že jo. Nebo to jenom o těch skocích. No, takže jdeme do nedru. To se mi fakt líbit nebude. Cesta je tak ušlapaná, zde prochází ty démoni, proto je tu ten oheň. Dobře, půjdeme třeba tudy, ajaj. To umři ale, to já tě tady nechci. Jako tyhle ne, tyhle vůbec. Zombíci, dejme tomu, ale... Ale truhlička. Šípy, pekelný luk, ale já už jeden máme s pavrem, takže to nechci. Peš, oh, resistance, tam. Tady to vypadá taky zajímat se. Co je tady? O, oh, ďáblovo sídlo, oh, portal,
Jo, takhle, to jsou ty portál do normálního světa. No, to je zde jedno, že? Ďáblovo sídlo, to zní hezky. Ty čípu. Možná je to správná cesta k dungeonu, vypadá to. Já se tam bojím jít normálně. Ale asi jdu dobře. Slyším pigmeny, to je dobrý znamení, to je kvarc. Jsou hodný pigmeny, když je nenaštvu. O, loď! Ještě jsme tu lo... A, tamhle je creeper spawner. Co mě nelíbí. Zkusíme hned nějak zneškodnit. Povedlo se mi to. Když ten pauk tady mě trošku teda překvapil, popravdě. Checkpoint. Oh, yeah. Ty jsi se tady našel vody, jako noskyty jak, ty jo. Nevím, ale bylo to zajímavý. Jsou skeletoni, pojďme trošku dál, aby se nespawnovali zatím. Jo, dobrý. Ty se nespawnujou. A, zombík. Další zastávky, smrt, zastávky brány. Dobře. Malinký pigment. A vidr. Do prčic. Musíme zpátky, aby se nebyli aktivní. Musíme se je pomalinku vytahat. Na, gastina je. S gastama jděte do čudu, to já nechci ani vidět. Nemám rád gasty. Ale neštěstí, na neštěstí nevím, kde jsou, což je teda fakt špatný. Ne, on utek. Šmejt. A moc snad chcípneš, dobrý. Co ty tamhle, hele, tam skáčeš jak pošuk. Umři? Umři. Bezva. Tak. Krumpáč. Ty jde do čudu. Mě to bude tady žrát takovou dobu. Tak dobrý, zase zdrháme na chvíli. Potřebujeme doregenerovat. Ty brďoš, tohle je teda hustý, musím říct. Já jsem nikdy jsem takhle dlouho, takhle mapu nehrál, jakoby bojovou teda. Jako tolik moc. Ale vidr. Jste šmejdi, já to vím. Se jako nebojím, tam, o, gast, už ho vidím. Au! Co řveš, když se trefil ty mě spíš? Fuj, fuj. Tady to smrdí teda, musím říct. Myslíte si, že se mi dovnitř chce? To teda jako v žádném případě nechce. Aha. To moc hezký tohle. Když budou chtít, tak si mě tam podaj. Líbí se mi to. Vůbec. Uznávám, přiznávám. Tři. Já jsem tam měl jít, tyjo, když tam nikdo nebyl, tyjo. Má chyba. Cože? Hej. Si děláš srandu, ne? To jsou zombíci. Jsem sem šel důvod. Třeba ono to tady pokračuje, aha.
Drakolo, dějící, konec prvního dílu, už se pracuje na dvojice. Aha, mapu jsem postavil pocit, kromě draka částečně i lodi. Doufám, že se vám první díl mapy líbil. To všechno? To všecko? To je škoda. Ale jako dobrý teda, musím říct. Pěkný. Škoda toho, že je to jenom teda jednička. Ale musím říct, že jsem se teda fakt bavil u týhle hry, u týhletý mapy. Bylo to teda těžké jako prase. Počkat, jako ještě jenom na easy, jo, ty vole, já jsem jel na easy, no tak to ještě, jsem rád, že jsem jel na easy, protože bych jinak asi úplně umřel. No, já vám každopádně moc krát děkuji Lopastíkovi za to, že mi poslal tuhle mapu, je fakt pěkná, samozřejmě odkaz budete mít v popisu videa a určitě pokud bude mít dvojku, tak ať jí vydá, protože to vypadá fakt pěkně. No nic, takže to bude pro tuhle tu epizodu už opravdu všechno, takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar, uvidíme se u dalších mých videí a čau.